Na té elektrárně v rámci projektu Mía voda. Jste zbláznila nebo co? Ne, ty nevíš, že energetika je obor, ve kterém se Česká republika může v Evropské unii prosadit. Vážně? To je jako pití piva? Jasně. To se pojď podívat, co naši spolužáci vytvořili. Nakreslili mapu Německa, poté jsme tam nanesli latex jako základovou barvu, nechali jsme si vyvrtat ty díry a nachystali jsme si barvu, že tam budeme naválet vlastně podle atlasu. K čemu slouží ty díry? No, aby jsme tam potom dali vlastně ty světýlka, ale musí se trvá ještě zvětšit, takže teďka čekáme na školníky. A na co světýlka? No, podle těch elektráren, kde jsou. A co to světýlko bude dělat? No, bude se vlastně rozsvicovat. Co to tady děláte? Nebarvujeme žárovičky, Proč je barvíte? aby jsme od sebe odlišili tři typy elektráren. Jaderné, tepelné a vodní. Jaké barvy jste přiřadili různým elektrárnám? Jaderným jsme dali zelenou, tepelným červenou a vodním modrou. Proč jste se rozhodli zrovna takhle? No já nevím, protože mi kdo si řekl, že jaderná má být zelenou, tak jsem udělal zelenou. A tepelné a vodní? No tak vodní, protože voda je většinou modrá, tak jsme udělali, tak aspoň vypadá, že je modrá, tak jsme udělali modrou a tak to, co zbylo, jsme dali na tu jadernou. Aha, a chápu to dobře tak, že v legendě budou různé spínače k různým elektrárnám No, a tam bude vždycky napsané. po zmáčknutí každého spínače se rožne určitý typ elektráren. Tam bude vždycky napsané třeba jaderné elektrárny, u toho bude čudlík, ten se zmáčkne a rozsvítí se všechny jaderné. Právě byl dokončen obvod německých elektráren. Máme tady zástupce skupiny, která tvoří mapu České republiky. Tak to už máte hotové. Takže zatím jsme chtěli načrtnout obrys České republiky a vyznačit hlavní jaderné, tepelné, větrné a vodní elektrárny. Teď čekáme, až nám zaschne bílá barva, abychom mohli pokračovat v další grafice. Vodní elektrárny to chápu, ale co projekt Mía voda dělají elektrárny jaderné a tepelné? No, vidím a hlavně slyším, že ti musím něco vysvětlit. Pojď se mnou. Tady Sara odstraňuje izolační gumu z měděného drátu, aby mohla zapojit žárovky do elektrického obvodu. Na tomto panelu je přehled nejběžnějších typů elektráren a skoro ve všech se využívá mechanické energie vody. Tady máš tepelnou elektrárnu. Generátor je pohonný turbínu, parní turbínu. A kde se asi bere ta pára? Já bych řekl, že z vody. No, aspoň něco víš. Nech toho, někdo má smůlu, že v zadní lavici neslyší. Tak pro pochopení, generátory jsou v elektrárnách poháněny turbínami. Ve vodních, přílivových a příbojových elektrárnách jsou to turbíny. Vodní! Super. A co takhle v elektrárnách tepelných a jaderných? To budou pární. Dobrý. Ve větrných jsou teda větrníky a ve slunečních slunečníky, co? V slunečních elektrárnách opravdu nejsou turbíny. Byly by tam zbytečné, nejsou tam totiž generátory. Elektrická energie se získává přeměnou energie slunečního záření v solárních panelech. Tento typ elektráren skutečně nepotřebuje vodu. A proč jen teda píšem? Jen pro úplnost. Toto je pokročilá fáze panelu s kvízem do projektu Mía voda. Toto je schéma českého vodu. Tyto čáry znázorňují dráty, prázdné kolečka spoje, kolečka s křížkem žárovky, toto je vypínač, tady máme monočlánek. Když se vypínač dostane do této polohy, je zapojený a žárovky se rozsvítí.